Středisko ekologické výchovy Sever z Horního Maršova realizuje program Škola pro udržitelný život od roku 2004. Prošlo jim už stovky škol. A smyslem toho programu je, aby žáci měli rádi svoje místo a chtěli se o něj starat. Ten program, když se do něj školy přihlásí, tak probíhá celý školní rok. Žáci poznávají nejdřív sami sebe. Je totiž potřeba, aby zjistili svoje silné stránky a potom v tom programu se každý věnoval tomu, co ho opravdu baví nebo co umí a ty svoje silné stránky rozvíjel. A začínají poznávat svoje místo. A to všechno zaznamenávají do svojí mapy. Jedním z aspektů je to, že to je program komunitní, takže oni k tomu pozvou právě zase další učitelé, spolužáky, rodiče a tu mapu vlastně doplňují a mají tak první takový výstup, se kterým můžou pracovat dál. Jakmile mají svoje místo objevené z hlediska pocitu, tak ho poznávají do hloubky a ten první cyklus skončí vizí, jak by chtěli, aby jejich obec vypadala za 10 let. A když vlastně tu vizi mají připravenou, tak se vypraví na místní samosprávu a tu vizi nejenom starostovi, ale i třeba zastupitelům představí a vlastně debatují o tom, co by obec měla udělat, aby dostála toho, že splníme ty cíle udržitelného rozvoje. Jakmile zastupitelé prodebatují s žáky tu vizi, kterou mají, tak si žáci vyberou minimálně jeden projekt, který oni sami realizují a zase k tomu přizvou rodiče, místní komunitu, samosprávu a už vlastně si udělají takový úkolníček, rozdělí si právě role, vrátí se k těm silným stránkám, co kdo už umí a co by kdo mohl zabezpečit a vlastně společně projekt zrealizují. Není důležitý ten samotný výsledek, ale je důležitý hlavně ten proces, kterým ty žáci procházejí. Třeba základní škola z Vrchlabí realizovala, já bych řekla, desítky těch programů a jeden z příkladných programů je Pozor bomba, kdy žáci upozorňovali na psí výkaly na sídlišti. Udělali takové vlaječky, kde vlastně označovali ty psí výkaly. Co když jsme šli do tohle projektu? Děti tak jako koukali, což je jako psí hovínka, budeme zpracovat v projektu. Já jsem taky trošičku jakoby to znejistěl, no a ve finále vlastně vznikla po sídlišti síť košů na psí odpad a vlastně rozjeli jsme tím pak další rozmyšťování košů po Vrchlabí. Díky tomu se i žáci učili to, že je potřeba jít do věcí, které my si myslíme, že v obci nefungují a pomáháme tomu, aby se ty věci zlepšily a fungovaly lépe, i když na začátku to třeba může vyvolat nějaké nepříjemnosti nebo konflikty. Žáci ze základní školy z Bíště udělali několik akcí. Jedna byla třeba kampaňová, několik dnů bez aut, kdy se žáci měli dopravovat do školy nějakým jiným způsobem, aby nejezdili auty. Nám vadilo, že ráno, vždycky, když začíná škola, takže tady jezdí hodně rodičů s autama. A pak dělali třeba mňamka týden. Účelem mňamka týdne bylo, že jsme měli omezit plýtvání vlastně potravin ve školní jídelně a zároveň jsme s paní kuchařkou vlastně hovořili o tom, aby byly pro nás zdraví. A aby to taky dosahovalo jako ten rozpočet, který má ta jídelna na toho jednoho žáka. V tom týdnu se méně plýtvalo tím jídlem. Jsme nevěděli, jestli malí děti umějí třídit odpad. A tak jsme se jim rozhodli prostě uspořádat různé aktivity. Hodně lidí se naučilo víc třídit. V Bíšti se to velmi podařilo, že ty výstupy, které tam jsou, tak vymysleli děti. Žáci v rámci projektu Škola pro udržitelný život se učí kriticky myslet, prezentovat ty svoje myšlenky, stát si za svými názory, obhajovat si je, diskutovat. O co nám jako nejvíc jde, jo, je, aby žáci získali ten pocit, že oni můžou změnit svět. My jsme si v lese všimli, že je tam hodně bordelů tady v Náchodě. Tak jsme se rozhodli, že uděláme ty schránky. Schránky, do kterých lidi můžou dávat odpadky. Ty jsou vyrobený ze smrkového dřeva, velký box, který má 3 víka. A uvnitř jsou vlastně pytle na kovy, plasty a směsný odpad, myslím, že tam je. Ještě tam je takový otvor, z toho si vezmete pytlík a rukavice, něco nazbíráte a pak to vlastně vyhodíte do té schránky. Záměr úplně nebyl, aby byl ten odpad tříděný, ale lidé začali to třídit a v praxi to funguje líp, než jsme zamýšleli.
občané na to reagovali úplně naprosto tak, jak jsem nečekala. Když jsme odchytili jednu starou paní, ta nám povídala, že nás podporuje a že se jí to líbí, co jsme vymysleli, ale nemyslí si, že bychom to měli řešit my děti. Že si myslí, že bychom my měli někde si hrát a že oni se o to postarají. Já si myslím, že my jako děti bychom v tom pokračovat měli a to, co děláme, mi dává smysl. Vedení města takovéto projekty velmi vítá, a to z jednoho prostého důvodu, protože to město nepatří jenom dospělým občanům, ale patří i mládežníkům a mladým lidem. Náš leták Bugs in Woods byl zveřejněn ve výloze v informačním středisku, což nás velice mile překvapilo. Rozhodně mi to dodalo víc odvahy. Byl tam docela zajímavá plánovaná v metodice tabulka, jak si třeba rozdělit práci, naplánovat tam, jako kdo za co zodpovídá, kdo nám může pomoct, jaké potřebujeme materiály. A to se přiznám, že třeba tuhle tabulku si vytisknu třeba i při jiných aktivitách. My bychom opravdu byli rádi, kdybychom to mohli rozšířit po celé republice, protože ty konzultanty máme po celé republice a zároveň, aby opravdu ty jednotlivé třídy, školy a učitelé ten program opakovali, protože jim to bude dávat smysl, že se vlastně díky tomu programu děti neučí jenom znalosti o místě, ale právě důležité dovednosti pro život. Škola pro udržitelný život umožňuje učitelům i žákům naučit se spoustu věcí, aniž by věděli, že se učí. Ty děti se umějí prezentovat svoji práci. Něco jiného je, když to prezentují ve třídě, něco jiného, když pak vlastně máme nějaké slavnostní zakončení toho projektu a přijdou sem lidi z řad veřejnosti. O to je to víc posílí, když vědí, že tohle to zvládnou. I děti na základní škole jsou schopni udělat velké věci. Oni vymyslí daleko více věcí a možná i lepších než my dospěláci. Vidím tam smysluplnost té práce jako další než jenom ta klasická výuka. A když pak vidím, že i ty děti pracují jinýma metodama a jejich práce potom obohacuje ten veřejný prostor, tak to je pro mě super motivace v těch projektech pokračovat. Všechny informace k programu naleznete na webu školaproživot.cz, taky na webu Severu a všech sociálních sítích, jako je YouTube, Facebook nebo Instagram.